Ahoj všichni. Koušel jsem s kamarádem natáčet. Půl hodiny jsme se smáli. Legendární parta, která se sešla poprvý, víš co. Filip. David. Vicky. Aleš. Takže dneska máme nějakou párek party. Jo, ještě. Ještě Nikča je tady také. No a my jsme se rozhodli, že dneska uděláme velkou akci a půjdeme na plavečák. Jako prostě. Takže jsme v Kolíně a jdeme na plavečák. Teď natoč takhle. Tak pro autisty. Tak, jak jedeme. Měníme pravidla. A ještě tam někdo jede, dobře. Dobře. 3, 2, 1. Kdo to vyhrál? Tady je úplně hovno vidět. On je nebezpečnej tento boč, no, ukaž to ty boč. Ty krásu. Dotýkej se balónu. Hej, Vicky, Vicky. Jo, Vicky, vole, chytej. Se rozhodli, že dnes
dnešek ještě zakončíme ve futuru. Každopádně, pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr. Na teď to už jo. Odběr, sdílet, všechno. Přesně tak. Vidíte to, jo? Vidíte to. Za chvilku přijde i video s další recenzí na tyhle tisíce. Ale si ukážeš i své staré figurky. Když se náhodou třeba nerozbil. Ukážu, samozřejmě. Ukážu všechno. Aleši? No? Víš, jak poznáš pravýho Čecha? Ne. Podívej se. No to snad ne. Já si to tam hezky, ale... Tohle není to, co jsem si objednal. Tohle je hranolka, jo? Tohle má být hranolka. Tohle hranolka? KFC, prosím? Hranolka. Jo, a ještě, když už jsme u toho, tak mimochodem, já jsem si objednal na jméno Ignác. A to vám můžu ukázat. To vám teda ukážu. Občanků, nebo občanků, no tak občanků, jo, ale jako, nebudu vám ukazovat všecko, že jo, to se nesmí, ale vidíte to, Kajzner Aleš, Aleš prostě, jo, a oni, ani si to jakkoliv ověřili, nepotopím, tak mi tu objednávku prostě na jméno Ignác dali, ještě ty vole s číslem 69, fakt jako udělali ze mě úplnýho kreténa tady. Před celým futurem prostě ze mě udělali kreténa. Dali mi objednávku na jméno Ignác, ještě s číslem 69. No, jo a ještě k tomu jsem si objednal nesmrtelný nápoj, jo. A tohle teda jako... Umírá to prostě, jo. To za první. A hlavně, ježíš dobře, tak nesmrtelný, dobrý, ale i bezednej. Jakože, oni se shodnou, jo. Je to divný. Nechutná to jako hranolka. Můj příběh nekončí, protože tady když se podíváte, tak já jsem si objednal sladkokys, omáčka, to je sladkokyselá. A podívejte, co jsem dostal na to. Kečup. Stejně jsme to snědli, bylo to dobrý, ale jako hroty, no. Si děláme jenom srandu. Prdělko. Je, vy jste ještě tady?